Dnešním hostem v našem růžovém studiu je bývalý místopředseda ČSSD, ex-ministr zahraničních věcí a ex-ministr kultury v jedné osobě Lubomír Zaorálek. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Členem sociální demokracie jste od roku 1994. Jak se podle vás za těch téměř 30 let sociální demokracie změnila a jak změnila vás? Tak ona se změnila samozřejmě dramaticky, protože prošla velikým zestupem stala vlastně nejsilnější vládní stranou, až zase bohužel ten parlament opustila, takže to je taková veliká křivka. A já samozřejmě věřím, že to je jenom do času, až se to změní. A jak změnila mě, to je dobrá otázka, protože já jsem tam strávil vlastně hodně času, nejenom teda v sociální demokracii, tak i v poslanecké sněmovně. A člověk si říká hlavně, co ho to naučilo, nebo co mu to dalo. A mně připadá, že mi to opravdu dalo takovou jednu docela Věc, kterou dokážu popsat. Že mě politika a sociální demokracie teda tím pádem naučila mluvit stýkat se s lidmi, kteří by mi připadali, že nechci, aby byli moji kamarádi, kteří si představoval, že mají jiné názory než já. A ta politika vás přinutí, nakonec zjistíte, že to má určitý smysl. Protože ono, ono vlastně politika je místo, kde je ostřetávání různých zájmů a hledání kompromisu. To je vlastně to umění politiky, že musíte najít způsob, jak se dohodnout i s lidmi, kteří myslí jinak než vy. A to já vím, že já jsem vlastně před té době, než jsem do politiky vstoupil, zvlášť teda po roce 1989, člověk měl tendenci se obklopovat, to já jsem byl v Ostravě, lidmi, kteří mi byli blízcí, se kterými jsem rád byl, budovali jsme katedru na fakultě v Ostravě, zakládané univerzity. A vlastně to vypadalo, že život je to, že se obklopíte těmi lidmi, kteří, které máte ráda, nebo kteří s vám připadají, že mluví, myslí stejně jako vy. A tam, zaplať pán Bůh, jsem si to zkomplikoval a šel jsem do politiky, která je založena na něčem jiném. To vás naopak nutí jednat s někým, kdo má jiné postoje, s kým třeba i ostře nesouhlasíte a vlastně musíte se naučit s tím žít. A to si myslím, to je víte, to, co je ta odpověď na tu vaši otázku, že mi to naučilo, že je to dokonce něco, co se vyplatí v životě, že člověk by měl poslouchat třeba i lidi nebo názory, které se mu nezdají. A pak je překvapený, když zjistí, jednak, že si musí lépe sformulovat myšlenky. A druhá věc, že je překvapený, že mu to nakonec něco dává. Že zjistí, že třeba i na tom jiném názoru něco je. Takže já mám dojem, že to je jeden z přínosů, který já vím, že politika může dát člověku a možná, že bych jinde, kdybych byl, tak bych tohle nepoznal. ČSSD v podstatě dnes už tedy Socdem v posledních parlamentních volbách de facto zmizela z české politické mapy a teď se tedy pokouší o ten smělý comeback pod novou značkou Socdem. Chystá se investovat obrovské peníze v řádech desítek milionů do kampaně. A mě zajímá, jak vy toto hodnotíte, protože když člověk vede kampaň, je jejím lídrem, tak samozřejmě hovoří i do toho směřování, do politického marketingu. Jak vy hodnotíte tuto snahu? Může se to povést touto formou? No, skoro bych řekl, že musí, že nic jiného nezbývá nejde jenom o peníze na prostředky na jednu kampaň, ale vlastně my teď jdeme do dvou let, kdy budou postupně volby evropské, pak regionální, senátní a parlamentní, takže vlastně jde prostředky na celou tu sérii voleb, které jsou před námi. No a sociální demokracie má řadu objektů, nemovitostí, některé velké, které prodávat nehodla, jako je třeba zrovna Lidový dům, ale má jich více v republice a vy máte by trochu takovou možnost buď teda si vzít na sebe, že se staráte o nemovitosti a nebo děláte politiku, tak ono je to tohle rozhodnutí. Spíš než, že bychom byli stranou, která se stará o ty nemovitosti, tak chceme ty prostředky, museli byste investovat do těch nemovitostí, na to by vám vydělávali, takže věnovat se tomu, nebo se věnovat politice. No a já jsem tady tohle podpořil právě, protože si myslím, že ten hlavní účel a smysl existence je, že chceme dělat politiku a chceme se vrátit anebo udržet na politické scéně, kde jsme dnes, ať je to komunál, nebo je to region, nebo je to parlament. Takže je to taková sázka na kartu, řekněme tu jedinou kartu, že vlastně uděláme všechno pro to, abychom se vrátili zpět. Oni jsou, jak jste správně zmínil, nejbližší volby do toho Evropského parlamentu a socdem vsadila uh, na humor. Proto uh, míří moje další otázka k tomu, jestli myslíte, že ten start té velkolepé kampaně, protože na to jsou upřena média, veřejnost, všichni čekají, že to opravdu bude něco, Začala tak zvláštně a to se návrhem billboardu pana premiéra Fialy v podobě čerta. A nakonec se dospělo tedy alespoň podle našich informací k tomu, že Bigboard po konzultaci s odmítl vylepit tyto, řekněme, reklamní motivační plagáty. Jak to hodnotíte vy, tento start? Tak já nevím, mě to spíš překvapilo tady tohle, protože mě teda nepřipadal ten Bigboard nebo ten návrh nějak moc urážlivý, mě byl spíš takový spíš školácký, Mě to nepřipadalo, že to je nějak něco, co dehonestuje premiéra, spíš bych měl pocit, že to je takové až no, takové něco jako děti ve škole, nebral jsem to moc vážně, no a teď najednou, by to je něco, co se nemůže, protože tak to, bylo, to, to mě až zarazilo. jinak já nejsem expert na PR a na, na billboardy, ale jde mi o to, že nejvíc mě na tom udivilo, když jsem zjistil, že se to nemůže vyvěsit, prostě proto, protože to není dostatečně, tak i já teda nevím, to je vlastně asi soukromá společnost, takže těžko jí do toho můžeme mluvit, to je její rozhodnutí, ale zarazilo mě to velice a nečekal bych to, protože mi připadá, že to nic tak strašně urážlivého nebylo. Já se tam pan Šmarda se nechal totiž slyšet, že na rozdíl třeba od pana Babiše nespoléhá na žádného marketingového guru. Mě by tedy zajímalo, kdo vám poradil tento typ billboardu, když se ukázal tak kontroverzním. Tak to je skupina, kterou sociální demokracie dnes se kterou spolupracuje, takže to nedokáže teďka nějak jmenovitě nebo je to prostě lidé, se kterými jsme začali spolupracovat, je to vlastně opravdu spolupracujeme tak dlouho a vlastně si se dáme teprve. Ale není to něco, co by mělo být úplně charakteristické pro celý způsob vedení, protože pokud to bylo teď takové, Naivně školácké, tak si nemyslím, že to je charakter toho, jak bychom se měli do budoucna prezentovat. A říkám, na tom překvapivé je pro mě jenom to, že to bylo zhledáno příliš jak nevhodným nebo podobně. Mně se připadá, že by to dokonce ani nevěřím, že by to premiéra nějak urazilo. To připadá směšné. Na to by stálo za to se ho zeptat. Ano. A možná se tam, kdybyste se vžil do jeho kůže a viděl takový billboard, kde máte rohy, vypadáte jako čert, um, co byste na to řekl? Jaká by byla vaše reakce? A byl byste premiér navíc v této země? Nevím, já ne, nemyslím si, že by se tím nějak moc zabývali. Já jsem zažil, že když jsme my kandidovali, tak opozice Bohuslava Sobotku vypodobnila také v nějakém takovém velmi nelichotivým způsobem a nemyslím si, že bychom to tehdy nějak řešili nebo že bychom se někde stěžovali a že by nám to nějak extra vadilo. Jako takže mně to nepřipadá tak jako úplně zásadní. A já si dokonce ani nemyslím, že by... Ono se někdy ta PR přeceňuje, jo? že vlastně s, já si nemyslím, že by politickou stranu mohl udělat PR nebo nějaký billboardový nápad. Mně připadá daleko podstatnější samozřejmě ten obsah té politiky, který se nabízí, a také to, jak se chovají jako ti politici spíš. Myslím si, že ten určitý styl, který mají a způsob, a jestli jsou věrohodní, to rozhoduje. To PR já chápu jenom jako takový doplněk, který samozřejmě je dobře, když tohle funguje a jsou tam dobré nápady, ale není to podle mě úplně rozhodující. Já si nemyslím, že si můžete dneska, když máte dost peněz, tak si najít takovou výbornou PR skupinu, tam udělat skvělé billboardy, vyhrajete volby. Takhle to úplně nefunguje. Jako Takže něco musí být na těch lidech, kteří do těch voleb jdou. A pokud nejsou zajímaví, pokud lidi nejsou zvědaví na to, co říkají, pokud neoslovuje i to, co říkají, tak si myslím, že vám žádná PR ani žádný billboard nepomůže. Hmm. Vy jste zmínil, že je podstatný obsah té politiky a mnoho lidí v současné době zajímá, jaký tedy je a bude obsah nově rebrandované ČSSD, jestli s tím názvem se i nějak bude měnit ideové směrování té strany nebo ne. Tak jak to tedy bude? No ten obsah je důležitý, to budu vždycky tvrdit, ale přece si myslím, že taky nejde jenom o to, že musíte napsat jakoby výborně program. Jo, že skvělý program, tak vyhrajete. Taky to tak jednoduché není. Ono to musí být něco, co opravdu zaujme. To je něco, co vysí ve vzduchu a skoro se čekalo na to, že někdo přijde a pojmenuje to. to. Oslovit lidi, to je daleko složitější věc, než jenom mít dobrý, výborný program. A co to je, pardon, to, co vysí ve vzduchu? co je má to, něco takového jako tedy nová vás to, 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 na co se mě ptáte, to je vlastně to nejzáhadnější na politice. Jo? To je vlastně to nejtěžší. Jako Vy jste to, tam že... toho, abyste rozklíčoval tu záhadu a přednesl to, to tím voličům předpokládám. Ale to máte, to máte podobný, jako to je věc, možná politika je, já bych řekl, věc podobného určitého talentu, jako je v jiných oblastech. Jo? Třeba Donald Trump nemá tak úžasný, podle mě, program, ani to není intelektuální genius, ale přitom ta přitažlivost jeho programu je veliká v Americe, až jsou z toho všichni trochu zúfalí. Uh, Takže řekli, že nemá až takový program, ale ta přitažlivost toho programu je obrovská. Oblast... Ale on ten program se do něčeho trefuje. Jo? To je, on, se, on, hmm. on vlastně, Takže existuje ten program. Tak existuje, určitě má hmm. program, dokonce můžu ukázat, jak Joe Biden vlastně přes všechnu kritiku na řadu věcí jeho programu dokonce navazuje. Hmm. Takže mu se podařilo některé věci trefit, ale není to tak, že by to hlavní bylo, že někde seděl a vymýšlel by program. Jako dokáže ten styl vlastně je něco, co ty lidi zaujme. To, že vlastně se chová třeba i překvapivě jinak než ostatní a to, že to, co říká najednou lidi, zajímá. Tohle je chytné, protože jim připadá, ano, tohle je opravdu pro náš život podstatné. A tohle, když nedokážete, tak vám nedokonce ani ten dobrý program nepomůže, protože to neumíte sdělit. A není to něco, co je pro ty lidi věrohodné a co je přímek aby opravdu šli si toho dotyčného mm -hmm. poslechnout, nebo dokonce šli a zvolili ho. Tohle je něco, co kdyby někdo dokázal přesně vědět, co to je, tak by byl, tak by byl vítězem. Že? Nebo, já myslím si, že v tom je něco, co se nedá úplně jednoduše naplánovat, nedá se to úplně jednoduše sdělit. A je to trochu umění, jako je třeba i umění, já nevím, výtvarné, mm -hmm. údební. Myslím si, že i tady je určitý typ talentu. Který prostě musí ten politik mít? Tak vítězem chce být každý, kdo se účastní politického klání. Věřím tedy, že i socdem. A co by měla být ta vaše trefa do černého? Co je to, čím? Tak to, čím to, čím já se zabývám, je zrovna ten program. Teď zrovna připravujeme takovou programovou konferenci, protože mně připadá, že sociální demokracie musí teď v těch dvou letech udělat něco, co zatím není, že musí lidé vědět, co to vlastně je a kdo to vlastně je. A že musí vidět, o co je připravena se v té zemi začít rvát nebo bojovat. To znamená, ta klíčová témata, priority, kterých nesmí být mnoho, protože už pak to nejsou priority, to je něco, co se musí sdělit. To musí být ty věci, které jsou pro lidi podstatné. Takže udělat charakter, vytvořit charakter sociální demokracie, aby každý věděl, co to je za strana a co hájí, to je vlastně ten úkol. A dobře se rozhodnout, aby to byly věci, které skutečně lidi zajímají. A jaká je ta vaše vize pro sociální demokracii? Vy to měl nějak popsat? Já teďka, Tady úplně základní myšlenky. Tam totiž, to, to nejde. To úplně nejde. Víte, to nejde, že abych někde přišel, napsal to, pak to dal sociálním demokratům svým a oni by se tím... To tak nejde. To, totiž to musí být určitá dohoda v té straně, protože to není no, něco, já co mohu... teď za vás. Ano. Jak by to bylo podle vás? Jak by vypadal svět sociální demokracie podle Lubomíra Zavorálka? No. Tak já řeknu jednu věc, která mi dnes ve společnosti připadá důležitá. A to je jenom řekněme, co já v té debatě budu prosazovat, že si myslím, že na to musíme nějak zareagovat. A to, co mi dnes vadí, připadá, že ta země byla poměrně docela léta úspěšná, jo? že vlastně Česká republika i v zahraničním tisku byla v minulých letech často zmiňována jako úspěšný příklad země, která se transformovala jo? ze socialismu do úplně nových poměrů. A dokonce byla příklad pro řadu zemí toho postsocialistického postkomunistického světa. To jsem já zažil sám, že jsme byli viděni jako úspěšná země. Dokonce to dneska do určité míry platí. Vezměte si třeba, kolik tady roste počet obyvatel. Co? Podívejte se, to není ani v Maďarsku, tam jich 800 tisíc ubilo, dokonce i v Polsku to stagnuje ten počet obyvatel. Ale když se podíváte na některé jiné země, Bulharsko, tam dokonce 2 miliony ubyly, v některých dokonce třetina obyvatel. Když máme ten postsocialistický svět, Česko ne. Česko vlastně se dneska blíží k 11 milionům. To je jenom taková jedna ukázka toho, že tady se zřejmě pořád dobře žije. Takže ta politika tady nebyla zas tak neúspěšná. Ale ten problém je v tom, že dneska už ta země tři roky stojí. Najednou jsme se occlili na chvostu, co se týče výkonu. Vypadá to, že to, co pro nás platilo celá ta léta, neplatí. No a mně připadá, že to je jako teď, teď zabývat se tím, čím se to stalo, mm -hmm. na tohle zareagovat a zároveň zareagovat na to, co způsobuje, že by ta země v budoucnosti nemusela držet pohromadě, třeba protože se tady najednou udělej, vytváří jakýsi velký rozdíl mezi těmi kteří z toho společenského pohybu tý, mají z něho něco a naopak ti, kteří dneska ztrácejí. V posledním poměrně krátké době teď té energetické krize došlo k tomu, že příjmy domácností dramaticky klesly, nevýdaně, jako se ještě nestalo, to je historická věc, ale zároveň, zároveň, když si na to podíváte, tak celá řada firm velkých společností naopak nevýdaně zbohatla. Takže v Česku se stalo něco, co podle mě ruší ten sociální smír, který tady byl. A Jestli tady byla země, které se lidé měli pocit, že se jim dobře žije, tak díky řadě problémů, ať je to nedostatek bytů, inflace, ty propad těch příjmů domácností, to prostě může přestat platit. A ta země už nemusí být tak přitažlivá, jako byla. Mně, mně připadá, že tohle je něco, co se nutně musí nějakým způsobem oslovit. Tohle je parketa a role sociální demokracie. Upozornit na to, že to, co bylo v minulosti, ten příznivý vývoj, ta určitá přitažlivost Česka a to, že tady existovala určitý ty klid jako mezi lidmi, protože měli pocit, že ten vývoj je přece jenom je pro většinu lidí. To nemusí do, do budoucna vydržet. A já jsem viděl ve světě celou řadu zemí, které během poměrně velmi krátké doby se s Pozice úspěšné země najednou začaly propadat úplně jinam. Nechci říkat příklad, abych se nikoho nedotklal. Je, je to fakt, vidíte to kolem sebe. A zvlášť v tom postsocialistickém světě těch úspěšných není mnoho. Takže já jsem samozřejmě byl rád, když jsem dělal politiku, tak jsem byl rád, když jsem četl někde v nějakých zahraničních novinách, že Česko je úspěšná země a že je trošku příkladem úspěchu. A vlastně to, co mě vždycky příliš děsilo, teda co mě děsilo opravdu, to bylo to, že bychom následovali zemi některých těch povalských a jiných zemí, kde vlastně došlo k tak obrovskému odchodu mladých lidí. Statisíce lidí vlastně z těch zemí odešly, protože se jim tam zdálo, že se jim tam nechce žít. A měl jsem pocit, že to, co se tady povedlo, je, že tady jako naopak lidi přibývalo. Takže, takže vlastně to se vám nějak... Já vám jenom říkám obecně, tohle oslovit, a tohle si myslím, že to je přímo role sociální, kdyby tohle neudělala, tak by selhala. A když si představíte, že Petr Fiala je ta šipková ruženka, mu dáte pusu, teď se probudí, Teď si představte, co byste mu poradil. Co by měl teď dělat? Asi se schodem není efektivně se seškou růžovou hlavou, to tam to, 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 to nemusí mít mě, mu to poradili už jiní, že? Už mu někdo... já, Ale mě zajímá, co vy byste mu poradil. Já, já... já vás tu mám ve studiu a mě zajímá váš názor. Ano, ale já jenom říkám, že to, co já bych mu poradil, to už mu teďka radí jiní, protože mezi tím mu bylo sděleno někým, že hlavní problém té země není jenom státní deficit a podobně, ale ten zastavený, zabržděný výkon té ekonomiky. Že a ona... jak ho nakopnout ten výkon znova? O tom on dneska mluví právě, protože už mu to někdo řekl dřív, než by mu to řekli. A tedy, jak vy chcete, tak on už začal o tom mluvit. Mm -hmm. Ovšem, ta opatření, o kterých mluví, opět, já tam vidím zase stejný problém. Nejsou tam priority, je tam všechno možné, je tam plno věcí. Takže a... zaměřili byste se na prioritizaci? A já... A ta by vypadala jak? No ale, ale hlavně tam je ještě problém v tom, že je vlastně začínám u řady těch věcí mít pochybnosti o tom, že v tom čase, který zbývá, se to vůbec dá ještě stihnout. Něco mohou začít, mm -hmm. jo. Oni tvrdí, že tam mají legislativní věci a různé, ale já, když já vidím to tempo, tak já už si přestanu Já už nedokážu si představit, jak by najednou tahle vláda, která tady spala, jako ta šipková růženka. Teď těch zbývajících dvou letech předvede opravdu úžasnou legislativní práci. Víte, proč to nemohou předvést? No, protože ty ministři a ministerstva nejsou moc kompetentní, mm. že se nenaučili pracovat z daty, že nemají analýzy, že vlastně se neotevřeli tomu prostřelu, tomu odbornému, které tady, tady jsou určitá pracoviště, jako je třeba Cerge a další, kde celá řada lidí, kteří nabízejí pomoc, jako to, je celou, to dělají celou dobu. To znamená, jsou tady lidi, kteří mají určitá data, se kterými ty ministři musí pracovat, no ale podívejte se, co oni dělají. Že jo? Máme ministra školství, který řekne učitelům, že budou mít za úkol teďka víc pracovat za méně peněz, jako vůbec se ani nebije za to, co mělo být prioritou té vlády. Ta vláda napíše v prohlášení, že její to je vzdělání, věda a podobně. A dneska vidíte, že ona tyhle disciplíny totálně podsekává. Kdybyste se ptal, co bych mu držku... poradil, tak já bych mu poradil, aby se držel toho, co slíbil. Aby se držel toho, že nemůže dneska podřeznout vědu a výzkum. A teď byste nastoupil k panu Fialovi jako krizový poradce. Co byste preferoval? Co by měla být teda ta první, úplně absolutně první priorita? Co je ta oblast, která Českou republiku nejvíc pálí? A na co a jakým způsobem bychom se měli tedy zaměřit? Já si ale myslím, že to je celkem jasné. Mám dva úkoly. Ten jeden je dělat něco s tím, nefunk, s tím, že se zastavil výkon české ekonomiky. A co to, s tím to, to, to není něco, no aspoň vůbec něco začít. A co by to My, mělo být, ten začátek ideální? No, realizovat určitou, není třeba psát novou strategii, ale začít realizovat určitý program, jak budeme zacházet s tím balíkem evropským peněz, který tu příští roce půjde, na co budeme klást důraz. Kde, jestli to bude v oblasti energetiky nebo dopravy, kde tada, aby to? aby to prostě vůbec bylo vidět jako výsledek hmm. nějaký. A podle čeho A... byste stanovil, na co klást priority? Ale... To je, dobře, rozumíte, já teďka nechci říkat jako program toho, co má ta vláda dělat, jako, ale jde o to, aby vůbec reagovala na to, že je zastavený výkon a začala s něčím, co tohle bude z dlouhodobého hlediska řešit. A druhá věc, kterou podle mě měli už dávno udělat, měli dělat něco s tím obrovským strukturálním deficitem České republiky, protože úkolem této vlády bylo, aby vyřešila to, že tady nejsou v zásadním souladu příjmy a výdaje státu. Jejich úkol byl, ať už změnou daňového systému nebo změnou prostě výdajů příjmu, docílit toho, že začneme vyrovnávat ten hrozící deficit. Protože Česká republika sice stále má poměrně slušný rating, ale ono je to taky proto, že se očekává, že my s tím něco budeme dělat. Ta vláda tady je dva roky a nedělá s tím nic. Nějaký konzilirační balíček prostě neřeší ten základní problém, strukturální program české, českého rozpočtu. Takže oni vlastně jako kdyby nemají odvahu udělat zásadní krok v tom, že by vytvořili předpoklady pro vyrovnávání tohoto deficitu do budoucna. A já nevím, jestli na to seberou odvahu v tom čase, který jim zbývá, ale to byl úkol, který měli přece. a přitom to byl úkol, na který si sami ten problém, na který si sami zadělali, protože to byla ODS se stranou ANO, která ještě v tom minulém období zrušila superhrubou mzdu takovým způsobem, že tím zasegla deficit 150 miliard státního rozpočtu. Takže tím spíš byli odpovědnost tím, co způsobili, tak něco dělat. A oni se na tom dokonce podepsali i v době, kdy byli v opozici. A docela zásadně. To mezi tím narostlo ten dluh. Takže vlastně jde o to, že tohle je úkol, který před nima stál, od začátku před nimi sami na něho to značné míry zadělali. I to, to je typické, že se tady v téhle zemi vždycky sami střelíme do nohy. Jak to říká profesor Švejnar, my jsme se do ní střefili v roce 2000, 1997, pak se do ní to Topolánková vláda sama tou strašnou austerity policy, kterou dělala ještě s Kalouskem. A dneska po třetí jsme se zase střelili do nohy. A vlastně jejich úkol byl s tím, jak jsme se do ní střelili, tak začít s tím něco dělat. A připadá mi, že nevím, jak to ještě chtějí stihnout, ale kdyby měl něco poradit, tak dělejte něco s tím, co je základní problém politiky v této zemi. Řešit strukturální deficit a stojící výkon české země. Jako, jako ekonomicky, ten ekonomický výkon se zastavil. Už tři roky stojí. Tak pro něco dělejme. To vždycky říkají specialisté na politický marketing a politologové, že nejlepší pozici má takový subjekt politický, který aktuálně stojí mimo vládu, čemu může všechny kritizovat. Takže já věřím, že se dostanete do sněmovny a bude to moc. Ale já nejsem takový, tak, já nejsem tak nadšený kritik. Já jsem vlastně, to je divné, ale jako si možná budete myslet, já jsem této vládě upřímně přál, aby přišla s nějakým řešením, protože já jsem sám nebyl úplně spokojen s tím, s tím ta, překonat to covidové období bylo těžké, bylo evidentní, že vznikl ten problém deficitu státního rozpočtu a ten nebyl neřešitelný, protože když se podíváte kolem všude v Evropě, takové deficity vznikly. Když pominu obrovskou chybu, Kolem té superhrubé mzdy, já o tom mluvím, protože jsem o tom ve sněmovně. Měl si když jsem křičel, ať mi někdo řekne jediný rozumný důvod, pro dělat takovouhle kravinu. A to se můžete dohledat, že jsem to opravdu opakoval. Já to ano, tak opakovaně, úplně jako idiot jsem to opakoval, to co jsem jednou řekl, protože jsem řekl, že chci někoho ve sněmu, nikdo mi odpoví, proč děláme něco tak nesmyslného. V době, kdy v celém světě Warren Buffet a všichni říkali, že třeba je, aby se bohatí trochu uskrovnili a pomohli těm chučím, tak my jsme udělali úpravu, kde jsme naopak rozdali peníze, čím jste bohatší, tím víc. No tenhle systém, to, to, bylo něco úplně proti rozumu. A tohle se udělalo teda navzdory té nesmyslnosti. Takže ale když už to udělali, tak s tím měli něco si počít, jak měli to napravit. A to se do toho posud nestalo. Všichni se tváří, jako kdyby se to mělo nějak srovnat samo, ale to se samo nesrovná. Takže tady se někdo hraje vlastně s tím, že Česká republika, která do této chvíle byla dobrou pověst, Poměrně dobře se vyvíjela, ekonomicky rostla, tak ta dneska se dostává do situace, kdy vlastně nevíme, jaká bude budoucnost. Tady se může stát to, že skutečně si neporadí s těmi problémy, neporadí si s tím, jak rovnat státní rozpočet, protože tahle vláda nemá odvahu to udělat a problémy se prohloubí s bydlením, s inflací, se všemi těmi dalšími trendy a ona prostě přestane být tak přitažlivá, jako léta byla. Takže proto si hrajeme s ohněm. Hrajeme si s nedobrým vývojem té země, který bohužel je v sázce, pokud se tady nevládne. Na černém sjezdu ČSSD, dnes tedy už potom sjezdu SOCDEM, jste se vlastně po pěti letech vrátil zpět do vedení této strany. Co vás vlastně vedlo k tomu comebacku? No to, že jsem se takhle rozlobil, jak teďka jste slyšela, že prostě já jsem se domníval, že Respektuju to střídání v politice, respektoval jsem naprosto, že přišla jiná vláda. Dokonce se mi, což jako je divné, jak jsem říkal, trochu držel palce, protože vlastně to, aby ty zemi se dařilo, aby byla přitažlivá, je pro mě důležitější než úspěch jedné politické strany. A najednou jsem byl překvapený, že mi připadá, že ani ODS, která má zkušenost, nebyla připravena kompetentními lidmi na zvládnutí toho, co jí čeká. A to vlastně se jako pořád potvrzuje, ta neochota se rozhodovat. že pro, Já jsem vám to už říkal, ten příklad, jak se promeškalo to, že se mělo reagovat na energetickou krizi včas, že se to prospalo. Jako, to znamená, tohle bylo to a nakonec ten pocit, že ta vláda s tímhle asi není schopna nic dělat, že od ní člověk přestal čekat, že by přišla opravdu se skutečně řešením, principiálním řešením strukturálního deficitu, změnou daňového systému, jako že by dneska všichni, dokonce už i ve veřejnosti jsem zaregistroval, je určitý souhlas s tím, že to progresivní danění příjmu z fyzických osob, je něco, co už i veřejnost do určité míry chápe, že je jakýsi krok, který je třeba udělat. Ale ta vláda vždycky s obrovským spožděním a vždycky jakýmsi utlumeným způsobem, buď už je pozdě, a nebo se to vlastně rozpije nějak to její řešení. Takže jako ten konzolidační balíček, je vlastně se o něm pořád mluví, ale on je vlastně strašně nejasný a není jasné, co z něho se skutečně zrealizuje, protože v oblasti to, kde se mají ušetřit ty výdaje, tak tam si myslím prostě, že ta vláda nemá ani představu, jak to udělá. Vlastně v této chvíli ani nejsou dohodnutí ministr financí s jednotlivými ministerstvy, jakým způsobem budou vypadat jejich kapitoly rozpočtu. Víte, to je tak, v době minulosti to bylo tak, že vždycky během léta se ministři sestkávali s ministrem financí, když to byl kdokoliv, a dohadovalo se, jak ta situace, jak ta kapitola bude stát. To znamená, já za sebe řeknu, že já jsem byl na dvou ministerstvech a když jsem prostě neměl ještě hotový rozpočet ministerstva, tak bych neodjel na dovolenou, protože bych tam nedokázal být, protože bych nevěděl, jestli mám peníze na příští rok nebo ne. No a teď se udělalo to, že se přes léto nedělalo nic. A teď se na podzim po poledu všichni sjeli a ukázalo se, že představy ministrů a ministra financí jsou úplně odlišné. Že nám vlastně plno ministrů vystupuje a říká, a to já teda s tím nesouhlasím, že tam 12 miliard nebo 30 toto to je nesmysl, na to nepřistoupím. Takže to, co se mělo zvládnout v to léto, tak se teď řeší v jakémsi zkráceném režimu a vůbec není jasné, jak to dopadne. A nakonec, jestli teda se prosadí vůle ministra financí, který říká školství dolů tolik miliard, to já nevím, ministerstvo životního nebo ministerstvo regionální rozvoj tolik miliard, tam já nevím, dvanáct, nebo jestli se ti ministři s tím smíří nebo ne. A, ale vlastně mi připadá, že je to všechno zase strašně pozdě. Ta liknavost, jo, ta neschopnost zavčas to řešit, to je vlastně to, co vlastně tu vládu, to, to je pořád. Takže já už vlastně jsem přestal věřit, že ona skutečně začne dělat nějakou politiku. Tedy vlastně nejde o to, že by někdo dělal levou, pravou, ona nedělá žádnou politiku vlastně. Ona se jako kdyby schovává před tím, aby rozhodovala. A v případě energetické krize, tak se bojím, že ta vláda ani neměla lidi dostatečně kompetentní na to, aby vymysleli nějaký vlastní přístup. A nechala si vnutit to, co jí v podstatě vnutili ti bosové toho velkého energetického průmyslu. Můžeme to říct rovnou i ty jména těch lidí, kteří zřejmě prosadili to, že se přijalo řešení, na kterém vlastně nakonec vláda a tím pádem ten daňový poplatník prodělá. Protože jestli se naplní tento rok to co jsem prorokoval, že to dopadne tak, že z mimořádné daně nebude nic a naopak vláda bude ztrácet ještě na tom, co bude muset kompenzovat těm energetickým, tak potom se nedivte, že to vlastně zřejmě museli být ti velcí, ti velcí hráči, kteří sami té vládě napsali, co má dělat, aby oni tak to vydělali. Takže ona se podle mě, já mám podezření, úplně vzdala toho vládu. Obvinujete náhodou teď právě tady ve celou vládu z korupce? To není korupce, to je pouze to, že ona sama ne, nebyla schopna udělat ta rozhodnutí, protože jí ta situace zaskočila a tak to nechala napsat jiné. A nechala to napsat ty, kteří v té oblasti pohybují, ale ti to napsali tak, že zhrubnou tom vydělají desítky miliard. To se nedá úplně říct, že to je jakoby korupce. To je nemohoucnost té vlády. Ona prostě uhnula těm představitelům toho průmyslu místo, aby dělala sama politiku a dělají v zájmu občanů té země a nenechala jejich domácnosti se propadnout. Jako, rozumíte, já nepodezírám pana Staňorů, že by to byl obchod. Ne, to je prostě, že on místo, aby dělal politiku, státu, tak nechal dělat politiku těch velkých energetických anebo i dalších firm. Jako ti na tom bohatkově zbohatli a většina společnosti schudla. A to je to, že ta... Víte, problém je, když politika vůbec není. Když vlastně se ustoupí někomu jinému. Když se ustoupí jiným hráčům. Což není jenom v Česku, takových příkladů je více. Prostě se vyklidí pole, protože ta politika se stane slabou. Takže oni tím, jak spali, stali se slabými, sami řešení neměli a uhnuli tomu, kdo jim řekl a namalovali jim, jak se to má udělat. Já vidím, že máte obrovskou chuť do toho jít a toto změnit a nějak preventovat, aby se to neopakovalo. No a ještě, um... víte, mě jde o toto vůbec popsat. Tady jde vůbec o to, že ono se to musí vyložit. Víte, George Orwell říkal, že v životě nejtěžší je pochopit to, co se nám odehrává před nosem to je možná to, co je na té politice zajímavé, jo? že vlastně tady jde o to uvědomit si, co se to vlastně děje. A pro mě role politika je také tady tyhle věci vynášet na světlo. Takže kromě, že byste si myslela, že mě nejde o to se zase dorovat do sněmovny, já už potom vůbec netoužím, mě jde o to to popsat, vysvětlit, co se odehrává, protože teprve na základě toho se může zrodit nějaká jiná politika nebo nějaká změna. A když si vezmeme třeba krajské volby, Umíte si představit, že s někým spojíte kandidátky do krajských voleb? A kdo to mohl být? Zatímco jsem si prakticky jistý, že sociální demokracie musí jít do parlamentních voleb jako sociální demokracie a nikdo jiný, tak do regionálních voleb, těch ne, regionálních krajských voleb, tam, tam si myslím, že to bude běžné, že se budou vytvářet různé typy koalic. A samozřejmě je, je, některé už se, myslím, docela osvědčily, jako hejtmanu Letolickému, který má. Zelené jako partnery a podobně. A to je různé, to je různé podle těch regionů a to se nedá ani nějak ordinovat. To je prostě věc vztahu, které jsou mezi těmi lidmi v tom kraji nebo regionu a to, jak se tam dohodnou. Takže tam si myslím, že už se na tom pracuje, dokonce v některých případech už bych skoro si myslel, že už jsou skoro i domluvení. Ne vš samozřejmě všude, ale někde jo. Takže to, to je něco, co vzniká delší dobu, už jsou tam partneři, zvykli si na sebe, takže Myslím, že to samozřejmě bude pokračovat a to je něco jiného trošku než ten parlamentní ano. boj. Ale mě zajímá, jestli interně je přece jenom nějaké embargo, jako z komunisty, ne, z SPD, ne, jestli existuje v rámci sociálního něco takového pro krajské volby. Já nevím, jestli embargo, ale všichni tuší, že některé typy koalic nemají tu podporu jako jiné, to je jasné. Ale není to tak, že bychom teď říkali nějaké, hlašovali dopředu nějaké zákazy, to to budeme řešit, až to přijde, dopředu bych to nechtěl. protože že spíš je přednost toho se bavit, než si něco nebo sním, zakazovat. zakazovat. Tak následuje moje poslední otázka. Co byste přál sociální demokracii? No, to je jasné, to, co jsem řekl. Já jsem to řekl, že by se měla zpátky vrátit na tu arénu nebo do toho ringu nebo na tu scénu, kde by, by prostě takhle by se uznalo, že do toho má mluvit, protože samozřejmě nám. Případá, já jsem to tady se snažil vysvětlit, proč si myslím, že toho, na tu scénu znovu patříme a zrovna si myslím, že tam patříme teď. Protože celá ta léta, co jsme měli možnost ovlivňovat politiku, tak jsme skutečně budovali sociální smír. A mohu doložit, že jsme to opravdu dělali, že když byla sociální demokracie ve vládě, tak se konaly tripartity a chtěli jsme mít zaměstnavatele i odbory zaměstnance u stolu a bavit se se všemi představiteli profesí. A vlastně bylo to systematická součást toho vládnutí. To byla ta cesta, vidět, jenom takový, aby vám ukázal, jak ten sociální směr jsme snažili se vytvářet. A snažili jsme i, aby ti lidi měli pocit u toho stolu, že tam na něco jsou, nejenom, že se to formálně svolává a aby se prosazovali to, co vy jste řekla, že automoudit, že to je, že to je, že zastaralé a podle mě vůbec ne. Že... To jsem ne, neřekla. to jsem vám... <laughs> to jsem vám Ale, víte, já když jste se ptala na to, jestli to vůbec ještě patří dneska do té debaty levé pravé. No já říkám, že patří uh -huh. a že dokonce to mělo smysl, i když to dneska někdo tak třeba necítí, ale vlastně neustále se tlačilo na to, že jestli jsou tady nějaké příjmy v té společnosti, tak se musí rozdělovat způsobem, aby se s tou společností stotožnilo co nejvíc lidí. Aby prostě měli pocit, že jejich výsledek, jejich úspěch a že ta země, když se jí, pokud se jí relativně dobře daří, takže to se týká jich všech a nejenom některých. A to, tohle si myslím je ten Podstata toho odšlo. A mi připadá, že tím, jak se nám nahromadily ty krize v poslední době, tak se jenom ukázalo, jak ty krize mají přirozenou tendenci ty rozdíly zvětšovat. Jak to byla finanční krize, nebo teď ta poslední energetická, zase to vede k tomu, že se rozvírají nůžky, a že vlastně to vede k tomu, k tomu nespravedlivému. Protože když nemáte vládu, která tomu čelí, protože oni bohužel tedy můžeme říci, že byly jiné vlády, kde se to nestalo. Protože nepřipustili tento vývoj, ale u nás se bohužel to pustilo, jako kdyby stavidla se pustila a ten trend se velice, takže vlastně musí přijít to, co někomu připadá staromodní, ale jako to je pořád aktuální. To, že ta společnost, pokud se nerozvíjí jako celek a nezahrnuje ty lidi většinu, tak ona je nestabilní bude a budoucna nebude odolná. A zvlášť, když si vezmete, co se dneska děje, máte Ukrajinu a válku na hranicích Evropy, jako ta odolnost té společnosti se vytváří tím, že tady je důvěra mezi vládou a lidmi a že ti lidé mají pocit, že ta politika je také politika pro ně. Takže dneska je to součástí dokonce obrany země. vy, obrana země není jenom, že kupujete zbraně. Obrana země je taky, že ta společenství žije a drží pohromadě. To vlastně vidíte na těch Ukrajincích, že teď šlo o to, jestli drží pohromadě nebo ne. Ale vlastně do jisté míry to, o to jde i v Česku. I v Česku jde o to, jestli ta společnost bude odolná a jestli jsme schopni být jako celek, kde jeden táhne za druhého. Ale to ti lidi nebudou mít ten pocit, když mají dojem, že oni, na nich nezáleží, že oni nemají, nedostanou nemaj, se k lékaři, nebo ho nezaplatí toho lékaře, nebo že vlastně ta péče pro ně není, nebo že nejsou léky pro ně, jako jsou jenom pro některé. Jakmile mají, nebo když to vzdělání nebude pocit, že to je dostupné, že to prostě nezáleží na tom, kolik má člověk peněz. Tady pan minister školství klidně řekne, že by se mělo platit za nějaké školné. Jako, to by zase znamenalo drsné sociální síto jako pro ty. Takže zase bude někdo mít pocit, že pro ně to vzdělání není. Tak tohle je přesně to, kvůli čemu ta sociální demokracie tam byla, aby nedovolila, ať v oblasti zdravotnictví, že to bude jenom pro někoho, nebo v té oblasti školství. Vemte si ta krize, třeba ta covidová krize, ta strašně prohloubila regionální rozdíly ve školství. Tam jsme se tím zabývali, dokonce se na to udělala analýza, kde se zjistilo, že ten COVID, protože ty děti v regionech chudších nebyly zdaleka let tak vybavené, notebooky a podobně, aby dokázali pokračovat v tom studiu. Takže to vedlo k zvětšení nerovnosti sociální, nerovnosti ve vzdělání. Dokonce mi říkali tehdy ti, co to analyzovali, že to bude trvat leta, než to zase srovnáme zpátky. Takže, to, takže vlastně opravdu nejenom tedy energetická. Ale i covidová krize se podepsala významně na nerovnosti a na vzdálování se některých regionů od těch těch učí, od těch bohačích. Takže to všechno tady volá na řešení. Jako levicová strana se dnes profiluje původně velmi pravicové hnutí, ano. Podle analýz a dostupných dat vám odsálo dost voličů. Jak vlastně chcete zařídit, aby takový volič se rozhodl, že bude volit místo hnutí ano, socdem. No, tak třeba protože zjistí, že některé věci od Hnutí Ano čekat nemůže. Jako Hnutí Ano nebude nikdy vystupovat, tak jako já tady vystupuju a říkám, že určitá krize vede k tomu, že někdo velice bohatné a jiný schudne. Protože těžko bude pan Babiš, jehož No, to jsou svěřenský fond a podobně, nejsou to jeho společnosti, ale prokazatelně jejich zisky byly až 13 miliard za poslední rok, daleko vyšší, než byly v době, kdy jsme byli společně ve vládě, to byly zlomek toho, co má dnes. Takže vlastně i, řekněme, ten potravinářský komplex a výrobci potravin, dokonce českých speciálně, také byli ti, kteří v té krizi výrazně zbohatli. Takže asi těžko hnutí, ano, bude to, které bude tady povídat něco takového, jako já jsem vám tady líčil, že není možné připustit, aby nejen v době krizi, ale obecně, prostě ta země fungovala tak, že někteří realizují miliardové zisky, ale naopak z těch domácností se to vytahuje. Nikdy jsem nesouhlasil třeba s panem Babišem na tom, že on říkal mi, on jednou na jedné debatě, kde jsme byli, říkal, že by tady mělo být milion Ukrajinců, jako v Polsku. No, a já jsem říkal, proč bychom měli mít zájem na tom? To nezvládneme samozřejmě z hlediska pracovní síly, která by neměla tady být nějaká jedna, která bude otrocká a druhá bude běžné sociální zdravotní pojištění. To nezvládneme, to se nedá. Tak jako samozřejmě, někomu by se hodilo mít tady levnou pracovní sílu. Jako, ale já jsem říkal, ale my to musíme dělat takovým způsobem, že to nebude tak, že to bude ožebračovat vlastně, tě, nebo to bude snižovat ty nároky na, prac, na, na mzdu pracovní síly. Takže já jsem v tom viděl obrovská rizika. A řekl jsem, to je proces, který musí být pod kontrolou. Neříkám, že tady nemůžeme zvát pracovní sílu, zvlášť teda kvalifikovanou, ale to jsem zjistil v době, kdy jsem byl na zaměny, že je velice těžké. Získat kvalifikovanou pracovní sílu ze je daleko obtížnější než jenom, jenom čistě počtit třeba nemoc kvalifikovaných dělníků. Takže tohle je, takže v tomhle dělat promyšlenou politiku, to není vůbec tak snadné pustit tady na jednou milion, jak v jedné fázi křičil pan Babiš, protože jeho zájmy jako byly vlastně odlišné. Takže já vlastně to vám říkám takové příklady, proč si myslím, že jsou některá témata, které hnutí ano neotevře z povahy věci a jsou i další. Takže vlastně tady jde o to tohle vysvětlit a sdělit, že některé věci se od ano nedají čekat, protože tam je ten konflikt zájmu. Politika je o zájmech, že jo? A já říkám, že zájmy pana Babiše jsou jinde než zájmy skutečné sociálně demokratické levicové strany. Tak já vám moc děkuji za rozhovor. <laughs> Dobře, taky děkuji za otázky.